V dnešním utkání Horácká Slavia porazila v docela zajímavém zápase Prostějov 5-2. K hodnocení zápasu jsme si pozvali obránce Jakuba Bartoně. Jakube, nejdřív poprosím o stručný pohled na to utkání. Tak my jsme určitě rádi, že jsme vyhráli. Super určitě nepřijel s tím, aby tady nějak to přišel odezdat. Hrál velice v začátku velice aktivně. Měli jsme s tím v začátku problémy, ale cítili jsme jeden gol po první třetině, což bylo určitě plus. Co následovalo potom, dá se říct, že druhou třetinu to bylo takový, že jsme se snažili jakoby útočit, dát nějaký goly, ale prostě to nezdal, to bylo vidět, dali na 2-1, nás to dá se trošku položit, jakoby plumilo, ale myslím si, že jsme si s tím poradili díky vlastně přesilovkám a bohužel tomu faulu. Jako. Zdálo se mi, že prostě v druhé třetině hrál takový jakoby trošku uspávaný hokej, uspávací hokej, který vám moc nesvědčil, z toho potom padly ty dvě branky a museli jste otáčet zápas. Ne, my si hrál uspávací, jako my prostě se nesmíme jakoby ohlídat na soupeře, my potřebujeme hrát svou hru. Bohužel jako šance jsme určitě měli, si myslím, druhou třetinu, ale nedali jsme goly, což pramenilo z toho, že jsme dva goly dostali a to nebylo moc dobrý. Když se podíváme na tu osobní statistiku, neuvěřitelná produktivita, 23 bodů, po dnešku další dva bodíky, gól, asistence. Z čeho to vychází, že se ti tady v Třebíči tak daří? Tak z čeho to vychází? Tak samozřejmě je to tím, že dostávám strašně prostor na přesilovkách, což za to moc děkuju, jsem za to rád. Nejenom na přesilovkách, teda i celkově ve hře. A z toho to vychází, jako mám super spoluhráče, hlavně to tím, protože samozřejmě já určitě sám goly nedám, takže jako je to díky spoluhráčům a jim patří hlavně dík. A hlavně celému týmu, protože díky nim se to takhle vyvíjí. Ale taky určitě tomu, že často střílíš, protože bohužel Třebíčtí obránci zdá se mi nestřílí až tolik jako ty. To nevím, já si nemyslím, že to je o střelbě. Jako samozřejmě snažím se střílet, protože kdo nejstřelí gola nedá, takže určitě se snažím se hodně střílet, že mi to tam padne, to už je spíš o štěstí, anebo podle toho, jak mi to kluci nahrajou a jak se s tím poperu, ale jako říkám, je to hlavně o tom, jak o tom prostoru, co dostávám na přesilovce, že spoluhráči chodí do té brány clonit a tím tam padá. V pondělí vás čekají Litoměřice, nepříjemný soutěž, soupeř, takový bruslivý, hodně důrazný mužstvo. Těžký zápas, my se na to musíme nachystat, samozřejmě nějaký body zase chceme získat. Já si myslím, že proto tam jedem, aby jsme něco získali, doufám, že se nám to podaří, že určitě, že nejdem tam určitě odevzdat. Děkuju, gratuluju a přeji, ať se daří, děkuju. Díky. Druhým hráčem, kterého jsme si dnes pozvali, není hráč, který dnes naskočil do zápasu. Je to momentálně zraněný obránce Horácké Slavie Václav Čejka. Václave, ten zápas v Benátkách, těžko už se k němu nějak vracet, proto byl hodně nešťastný. Přesto tě poprosím o to, abys popsal třeba tu situaci, jestli si z toho vůbec něco pamatuješ. No tak já si upřímně z toho vůbec nic nepamatuju. Já jediný, co o tom vím, tak to vlastně, co jste dali vy na stránky, ten videozáznam. Nevím, no, já se k tomu nějak asi moc vyjadřovat nebudu. Já jenom, mě tam trefil a pak jsem se probral v kabině, vlastně sešitej nos, tak zlomená a odvezli mě, no. Takže to je jediné, co si pamatuju z toho večera. Na jak dlouho to teda vypadá? Je to konec sezóny, nebo je možný, no, že by se ještě vrátil? Pravděpodobně to je konec sezóny, už akorát budu nějak šlapat, udržovat se, ale už to nevypadá, že bych zasáhl vůbec do hraní na ledě. Potom ti fanoušci prostřednictvím webu vzkazovali vzkazy podpory, podpořilo tě docela dost lidí. Pomohlo ti to v ty nemocnici, sledoval si tu? Jo, pomohlo. Jako jsem, chtěl bych jim poděkovat za to moc a jsem rád, že mě takhle vlastně podpořili. A bylo to příjemné vidět to vlastně na tom, v té nemocnici, když jsem se tam čel, tak mě to určitě zvedlo náladu. Myslím, že tě můžeme letos směle nazvat smulařem sezóny. Já teda na závěr pevně doufám, že jsi tu smůlu vybral na hodně dlouho dopředu a přeju pevný zdraví, ať se daří v příští sezóně. Díky moc. Tak, tolik hodnocení dnešního utkání a rozhovor s Václavem Čejkou. Teď mi ještě diváci dovolte, abych vás pozval na další domácí utkání, které na našem stadionu bude sehráno ve středu 14. ledna. Začátek je v tradičních 17 hodin a 30 minut. Jedná se o jeden z nejsledovanějších zápasů celé sezóny, derby s Duklou Jihlava.
Na tomto zápase už tradičně bývá také pořádána akce Dvakrát v roce Vánoce, ve které společně pomáháme dětem z dětských domovů v Náměšti nad Oslavou a Hrotovicích, a také akce Plyšáci, při které o druhé přestávce společně děti na ledové ploše v uvozovkách zaházíme plyšáky. Takže pokud máte doma nějaký dárek pro děti mezi 12 a 15 lety nebo nějakého plyšáka, klidně ho vemte sebou, určitě se tady neztratí. Ještě máme dobrou zprávu v tom smyslu, že na tomto utkání budeme mít jako jedni z mála prvoligových stadionů možnost vidět oficiální maskoty mistrovství světa ledním hokeji v Praze, postavičky Boba a Bobka a také repliku poháru pro mistry světa, se kterou se diváci tady na třebíckém zimním stadionu budou moci vyfotografovat. Bude to v prostorách pod VIP místností. Takže ještě jednou bych vás chtěl na středeční domácí utkání z Duklou Jihlava srdečně pozvat. Začátek je už tradičních 17 hodin a 30 minut.